Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Snažím se vám přinášet nový content, co možná nejaktuálněji, což se mi bohužel nepovedlo u těchto Wargaming tanků, jelikož mi nepřišli natolik důležitý je nějakým způsobem recenzovat, nicméně na toho Hafe nabíret dnes ještě měla být. Recenzi na Dragona již máme, na typa 59 taky, na VZ111 nevím, jestli bude, protože ten tank nevím, jestli budu na svém vlastním účtu mít, protože je prostě špatný. Ale objevil se v obchodě nový tank, první čínské TDčko, prémiové osmičkové VZ120 1GFT. Jak nejsem na svém účtu, děkuju, někteří možná znají, děkuju Proskimu za zapůjčení, protože na mém kontributorském účtu jsem tento stroj neměl, tak mi zapůjčil svůj účet, abych zrecenzoval tento stroj. Hrál jsem tam 5 bitev, za 5 bitev 4007 průměrný damage a jedna hodně zajímavá bitva, na kterou bude separátní video. Jinak řeknu vám, byl to opět world record, byl to opět největší, nejlepší bitva, kterou jsem zahrál, nebo kterou kdy kdo zahrál vůbec s tímhle tankem. Bylo to štěstí na mapu, ale ten tank je fakt dobrý. Tak si po něm pojďme něco povědět. Víme se tady filtr na čínský TDčka, ať tady nemáme dole příliš mnoho tanků. Tak koukneme se na to dělo. 122mm dělo 60-122 TGFTA. Je to dělo, který disponuje docela slušnou rychlostí střelby, 7,27 ran za minutu, s nabíjením 8,1, pokud se nepletu, pokud si to dobře pamatuju, průbojností 248 na APčkách a 310 na hítech, takže s průbojností tento stroj nemá vůbec žádný problém, ani proti devítkám. Když tak zmáčknete dvojčičku a těma zlatonkama pářete S75 do věže jako nic. Průměrná damage 400 na APčku, 340 na goldu. A hečka potom nabývají průměrného damage 500 při průměrné penetraci 61 mm. Co se týče chování děla, máme tady velmi zajímavé hodnoty. 0,326 rozptyl 0,326 metrů na 100 metrů, čas zaměření 3,4. S tím, že já tento stroj boostím ještě vybavením, a to konkrétně těmito dvěma perky na přesnost. Protože ten stroj bez toho zaměřuje docela dlouho, ale tohleto, tento neduch kompenzuje, si myslím, úplně bez problémů. Tak, máme tady 1100 HPček, máme tady extrémně nízký profil a co mají tanky, který mají nízký profil? Ano, správně jste to uhodli, kamufláž. Tento stroj disponuje největší kamufláží ze všech osmičkových TDček hned po Borsigovi. Pro ty, co neví, co to je Borsig, tak je to tadyhle ta mašina. Přímo tohleto. Druhá nejlepší kamufláž z osmičkových TDček. S tím, že ještě tady tento hráč, který mi půjčil účet, nemá vymaxovaný perk na maskování. Takže dostaneme se tam ještě na zajímavější hodnoty. Tím, jak je nízký, připomíná zjevem dost možná SU-122-44. A ano, ten stroj je podobnej. Je podobnej vlastnostma, s tím, že v podstatě všechny neduhy, který to SUčko nemá, tak tenhle stroj má vykompenzovaný. Takže je extrémně pohyblivý, má super vychování děla, má dostatek penetrace a má taky pancíř, protože tento vrchní plát sklopenej má 120 mm. S tím, že já ho ještě boostím tady posíleným pancířem a 4% ze 120 jsou nějaký, kolik to může vejít, ježiš, já amatika. Nevím. 300% je, no nevím, ale řekně nějakých 200, 130 mm bude mít, jo. A s tímto, pod tímto úhlem, ta hodnota nabývá docela dost přes 230 mm. To znamená, že tento stroj, pokud stojí takhle proti vám, tak probít tento vrchní plát je takřka unreal věc, základ municí. Ta vana, ano, tady trefit, nicméně vy jste hodně nízký, ta vana je taky hodně nízko. A pokud se tankem vyglujete, tak je dost možné, že vás tam nepřijde, ani netrefí. Takže to je určitě super. Ovšem, boky jsou slabší, 80 mm, ale i tak, když zajíždíte,
když zajíždíte, tak má tendenci sem něco cinknout, protože tady, jak vidíte tento svár, tady, tak tady je přestavný pancíř. Tady. To znamená, že když vás někdo trefí sem, tak to neprobije, protože toto je jenom tenký plátek pancíře a pod tím je ten pancíř pod takovým brutálním úhlem. Takže tento stroj střílí pouze sem do té vrchní části nástavby a případně sem do boku. Jak podle názvu jsem zapomněl zmínit, je to podvozek z VZ-120, což jako textury koleček jsou trochu jiný, ale je to podvozek z VZ-120. Jinak koukám, že Wargaming si dává práci na texturaci koleček, podobně jako se 13 tam má vytexturovaný, je to fajn takhle. Pohyblivost tohoto stroje, 50 km maximálka, absolutně není vůbec žádný problém, 51,52 stupňů za sekundu otáčení, neútočí si vás ani light, a bavím se ze zkušenosti, kdy mě lightweight nebyl schopen útočit. Velmi, velmi fajn vlastnost pro TDčko. Výkon motoru 678 koní, s tím, že používám velký benzín a perk na výkon motoru. Stroj váží 36 tun, to znamená nějakých 17 koní na tunu. Pohyblivost vážně není vůbec žádný problém. Tak, jak s tímto strojem hrát, nebo ještě se řekneme nějaký věci, tento stroj má 5 stupňů deprese, což je dost málo, při soubojích přes nějaký kopečky to může dělat problém. Odměr je, tuším, 10 stupňů na každou stranu, 8 nebo 10 stupňů na každou stranu, teď si nejsem jistý, ale jste schopný, jelikož na tom stroji vozím maskovačku, kterou taky doporučuji vozit, tak maskovačka funguje, nebo její maximální bonus je, když stojíte na místě. To znamená, že když vám takhle tady někde jezdí tanky, tak je fajn mít dobrý odměr, abyste na ně mohli dělem a nemuseli chybat celým podvozkem, čímž byste si vlastně za A rozmířili dělo mnohem víc a za B byste si deaktivovali maskovačku. Takže za mě s tímto strojem dá se s tím kempit, když jsou kemperský mapy, a zkuste to preferovat. A pokud jste na topu, tak se s tím dá i docela dobře hrát agresivně, jako uvidíte v obou replayích. Ukážu vám dva replaye. Jeden replay bude 4,5 tisíce damage, druhá bitva bude 5,5 tisíce damage a krátce po této recenzi vyjde ještě jedna bitva, ten světový rekord, která je damageově ještě lepší. Takže já doufám, že jsem o tomto stroji řekl vše potřebné a vrhneme se na ty dva replaye. Takže první replay, nacházíme se na mapě Perla dynastie. Osmičkový matchmaking, 4 osmičky na každé straně, no a máme prémiové VZ-ko. Tak, na této mapě se v podstatě nenabízí žádný jiný styl hry jako agresivní, který taky budu aplikovat. Pokusím se jet sem na ten balkónek, tady vlastně přímo přede mnou, to sem, kde můžu mít pěkný nástřel na těžké tanky, které pojedou vlastně dozadu, doprava. Teďka to uvidíte, sem se najedu a nyní mi tady můj tým, nebo možná jsem to byl já, spodne se tady ISko, víte, čas zaměření není vůbec žádný problém, přesnost není vůbec žádný problém, ten stroj dosa i rychle couvá 20 km za hodinu, takže nemáte problém zajíždět, tak 8,3, reload, pardon, já jsem říkal 8,1, je to 8,3, ale to je takřka zanedbatelný. Průbojnost, je strojka zepředu, žádný problém. Ona je navíc teďka pode mnou, takže i kdyby do mě chtěl střílet, tak mě jednoduše neprobije. O tom mluvím, když je strojka má jako 226 mm průbojnosti, ale na tohle prostě nemá. S adrenalinem 69 rilou je strojka se rozpadne ani neví jak. Objevila se tamhle T28 a já díky minimapě jsem zjistil, že máme v zádech 1390 a tady přes mě něco krosuje CDCčko. Jsem najel si na pozici, abych mohl přijet to CDCčko. Nyní pomůžu týmu tady s tou T28, protože chci hlavně ten damage a trefila mě T25 ATčko někde 100 parčíku. Podle damage, jaký mi dal, tak soudím, že má stoku viděl. Takže si ho moc nevšímám, protože zepředu mě neprobě. 13,90, tadyhle klučina šel na 2 Hčka, druhý Hčko byl za 825 amurek, takže máme už hnedka 4000 damage, bohužel mi zabil mi řidiče. A zabil mi řidiče,
A teď proto jsem teďka opravdu hodně pomalej, nicméně se mi tady podařila ještě jedna rána do toho 25 ATčka, to je 4,5 tisíce damage, 850 damage je nacinkáno. Taková bitva, kde se vám předvedl agresivní gameplay, bylo to Emendo, High Caliber, Spojenec, 3 legendární stužky, 1232 base expu, 170 spotting damage, 10, 10, 10, dobrá efektivita střelby. To se týče kreditu, jelikož to je prémiový stroj, tak s prémiovým účtem, myslím si, že tady za to nebyl mise, takže za 4400 damage dostanete, bo jsem dostal já 146 000, a jelikož tento stroj není příliš drahý na provoz a nepotřebujete goldit, tak krásných 110 000 výdělek. To byla první bitva, koukneme na tu druhou. Druhý replay na té samé mapě, takřka té samé pozice. Tato bitva bude taky zahrána agresivně. Nebudu vám nic spoilovat, ukážu vám všechno, všechno se dozvíte v průběhu replaye. Tak, 5 osmiček na každé straně, takže tento matchup je už trošku lepší asi, protože je tu víc damage. No a rozhodnutí pro tuto bitvu je jet do parčíku. Teď jste viděli docela pěkně ten odměr, kontroloval jsem si to, je to 10 stupňů doprava i doleva. Takže ten odměr je fakt supervej. Nicméně po tom, co bylo na minimumce vidět, že tým jede, nebo že tým je extrémně pozadu, tak rozhodnutí padlo na to být tady. Vidíte, provádí se tady wiggle toho tanku, to znamená, zajíždí se takhle, nebo takhle. Když zajíždí, takhle se hraje třeba i s fuchem. Když zajíždíte a takhle se mrcasíte, tak je docela malá šance, že vás probijou. S tím, že vidíte, tady na Goldeny Super Pershing neměl šanci. Teďka tady na mě budou hrát osobko 3 tanky a úplně byste nám se tím poradím. Je strojka, už jsem tam poslal jednu ránu, teďka druhou jen za 500, on mi cinknul. Víte, teďka je problém ten love, protože ten love byl nade mnou, nicméně on mi trefil bok, kde mám ten Space Armor a tady přesně z toho děláme zklamala. A takže za minutu a 16 sekund 2000 damage a pokračujeme. IS-6, tady ještě nějak tuší. Tady bohužel nevyšel snapshot, ale nevadí. Zkoušel zajíždět, jestli mě netrefil. Ale jelikož ty tanky jsou vlastně nad tím mým, tak efektivita mýho panzíře se trošku snižuje. Nicméně, myslím si, že tenhle stroj, než se lidi naučí, co to je zač, tak bude hodně podceňovaný. Protože lidi nebudou čekat, co od toho stroje čekat, lidi nebudou vědět, co od toho stroje čekat, tak. A nebudou ho třeba tolik fokusovat a budou ho umět chvilku probít. Takže doporučuju si s ním K13 vůbec, tato ani neměla zkoušet ani goldama do mě střílet. Nedoporučuji ten stroj, pokud se chcete koupit, tak učiňte co nejdřív, dokud hráči neví, jak proti tomu bojovat. A máte s tím dobrý bitvy. Super Pershing. Smysl, že mě obtočí. Bohužel. O tom jsem mluvil. On neví prostě, že moje rychlost otáčení je 52 stupňů za sekundu. Léve mě už probil, protože je nade mnou. Tím pádem negoval můj přední plát. Ale bohužel teďka padl low roll heatem. Jenom 321, průměr je 340. Ale vůbec to ničemu nevadí, rána za jízdy. Vidíte, že i za jízdy je ten krok docela malej. Docela velký run do Pantera 2 a touto ranou bude doražen 5418 damage. Takže toto je VZ120-1 FT v akci. OP, OP, OP. Minimálně proti hráčům, který neví, jak proti tomu hrát. Každopádně 1481 base expu, 5418 damage, M-ko, High Caliber, Spojenec, 2 legendární stužky, 3 killy, no, o tomhle se nebudeme ani bavit, 16, 14, 14, takže 2 rány, co byly vystřelený, tak netrefily cíl, tak všechny, co zasáhli cíl, tak penetrovali, 264 ještě asistovaný damage, a co se týče kreditů, tak 174 000 za 5,5 tisícou bitvu, to je docela slušný. A jakož byl vystřelený jenom gold, taky tady čistý výdělek je docela dost vysoký. Takže to by bylo toto VZ. Takže ještě si to shrňme. Chce-li někdo si zakoupit tento stroj za nějaký 1200 korun
a chce mít fakt dobrý TDčko, udělejte to. Je to rozhodně lepší investice, než bylo například Revalorisečko. A opravdu, dokud se hráči nenaučí, jak proti tomu hrát, budete králem. Ještě vám tady ukážu statistiky. 5 bitev, 82 rate, 4007 průměrný damage. 5 bitev v třemkách, myslím, že jednu bitu vám ještě ukážu. Takže tak, tak jo. Moc děkuji, že jste shledli toto video. Pokud se vám video líbilo, určitě ho nezapomeňte ohnutit palcem nahoru. Nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa a streamy z mé tvorby. S tím, že ještě dneska bude ten světový rekord s tímhle strojem a večer bude stream s těmito tanky. A možná i s tím VZ-em u mě na účtě. Takže dost možná dneska u mě na účtě se ještě objeví 3 nové premiárky, protože typa 50 nemám, to VZ-to nemám, uvidím, rozhodnu se, jestli do něj investovat nebo ne. Každopádně určitě tento stroj typ 50 s dingou kamufláží uvidíte u mě dneska na streamu. Stream bych rád pustil kolem 7-8 hodiny, takže budu rád, když dorazíte. A proto dejte ten odběr, aby vám ten stream neunikl. Tak jo, já jsem Xero, ještě jednou moc děkuji za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.